Ahoj, zdraví vás Bohu, vítejte u dnešního videa, kde se podíváme na novou Steamovku, na nový demíčko ze Steamu, který se jmenuje Adventures of Shaggy. Adventures of Shaggy je taková intelektuální 2D, 3D plošinovka a momentálně na Steamu volně ke stažení demíčko, tak se na to spolu podíváme. A ještě bych rád dodal takovou malinkou novinku, že milí páni z YouTube mi zakázali z ničeho nic ze dne na den uploadovat videa delší než 15 minut, takže to budeme muset trošičku omezit, než se tento problém vyřeší, takže na sebe dneska nemáme moc času, ale podíváme se, jak hra vypadá, o co se jedná a jestli vůbec to je to si ji třeba potom ve finále koupit. Tak jdeme na to, teďka se nacházíme v hlavní menu, já dám teda hrát hru. Musím říct, že graficky je hra hodně, hodně pěkná, hodně povedená, když je taková jednoduchá, takový 2Dčko. Adventures of Shaggy, nevím proč je to takový název, jako dobrodružství Shaggyho, není to ten černoch Shaggy, ale je to tady nějaký, koukám, upír nebo vampír. Hra se ovládá VSAD, je pohyb, mezerník je skok a entrem je nějaká akce. Takže hádám, že teda mám zebrat všechny ty krystaly. Tyhle ty mám. Hop! Bacha, vosa, vosa, vosa! Dobře. Bacha na vosu. Hela, hopla, ej. Já mám všechny krystaly a mám klíč. A mám klíč k tvému srdci. Tak, a jdeme do dalšího levelu. In a spin. Ok, jdeme se podívat, co toto je. Try pressing enter, blablabla, jasné, že když máčnu enter, tak se mi natočí podle všeho kamera. Oh, ježiš, z toho mi trošičku bolí žaludek. No. Ej. No, to je teda hodně zajímavý. Řeknu vám, že z toho trošičku bolí oči a zvedá se mi z toho kufr, jakož jsem před chvíli jsem jedl, takže... Nice! Druhé kolo hotovo. A máme klíč. A otevřelo se nám nový level, tak to jdeme vyzkoušet. Do oblíjet. Jo, time split. Blablabla. Jo, takže jakmile vyprší čas, tak se objevím znova a jakoby bude tam nějaký můj klon. To je teda dost zajímavý. A teď se objevil můj klon. Jo, já jsem se to vlastně teďka aktivoval. Ne, nechoď za mě, nechoď ke mně do bubáku. Dobrý. Jup. Yes, hotovo. Jdeme se podívat do dalšího kola. Co mám dělat tady? A jo, já mám ten diamant posunout. Ok, tak takhle, to mělo být jednoduchý. Hop, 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 hop. A to bylo jednoduchý. Kam teďka? To mi připomíná takový starý, takový ty hry, jak člověk měl, nevím jestli to znáte, takový ty... Segi na ty kazetky, jak jsem si to vždycky koupil jako malé učiňanů, jsem to koupil a teď jsem koupil za vždycky jedna kazetka stála asi stovku, měl jsem jich ty asi, já nevím kolik, jsem jich mohl být 200 těch kazetek, na každé bylo asi, já nevím, 20 her a takový různý skákačky tam byly a podobně, já vždycky jsem to hrál na televizi, to bylo naprosto neskutečný. A co? To jako je s hru nohama, jo? Ježíš, toho bolí hlava.
O, vosa! Vosa jedna skurvená. Řeknu vám teda hrát skákačku s nohama. Mám to. Nic moc jako hrát skákačku s nohama teda. Teďka mám jít sem. OK. Mám zachránit kamarády, tady říkají. A jo, my se střídáme tady s tou žlutou holkou. Teďka mám teda jít asi nahoru, co? Okej. Hop. Okej, pojď sem, holka, pojď sem. A teďka ona půjde asi nahoru. A já teďka osvobodím toho růžováka. Růžovák jde dolů. Aha. A ona jde teda dolů a já teďka můžu jít úplně pro ty diamanty, jo? A to je hodně zajímavý. Hodně zajímavá spolupráce, pánové. Tak. Otevřel se mi nový level. Do dungeonu. Kam mám jít do galerie? Semka. Plint. Bla, bla, bla. Jo, to je něco s provazem. Tak. Bublinky. Jo, já už vím. Tady něco zaktivuju. Lol. Ten provaz na sobě. Jo, mám to. Ty vole. Začíná být těžší a těžší. Tak pojď, Shaggy. Jdem další level. Jsou nějaký poušny. Jsou nějaký velký, ne? Vosa, vosa. A pavouk, vosa, pavouk. Bože, já jsem velký. Jo, a teďka jsem zase malej. Co? Jaký prcek. A nevím pro diamanty. Nice. Kam teď? Tady dolů? Ne. Zpátky do dungeonu. Kam mám jít? A jak mám se tak vyskákat nahoru, vole? Aha. Čekej, tak tohle máme. Op! A op! Fuj, ten hřbitov je hnusnej. To je? Teleport? A jo, teleport. Aha, okej.
Tady se dám teleport. Smáčknu to. Jo, a teďka... hotovo, A zkusit další level. Learn to jump free, mega jump. Cože, já můžu skákat pořád? No, tak to je masakr. Mám to hotový, klíč nalezen. Mega jump. A co tam teď? Jo, do Clock Tower. To zase je kurňa za mechanismus. Ale jedno je té hře musím dát zapravdu, že muzika, hudební doprovod je tady naprosto luxusní. Přesně takový styl muziky mám rád, takový jazz hezky na pohodičku. To je tady zase tady nějaký provaz. No, provaz. A já ho mám namotané na to kolo, které je tam vpravo nahoře. Hop. Hop. Hla. Jo, to mi otvírá ty dveře. Hop. Haha. Krása. Tady ještě nějaký otevřený dveře, it's me. Ježiš, to vypadá složitě. Ježiš. Au, ho se mě zabila. A to se nedá. Jo, já si to můžu takhle krásně přeformovat. Hopla, hop. Au. Tak to ne, no nic. Toto bude asi na deal, takže já už to nechám být. Každopádně, toto byla ukázka demo hry ze Steamu Adventures of Shaggy. Já doufám, že se vám ukázka líbila, že jste udělali názor, jaká hra je. Přihlaste se k odběru, lajkujte, komentujte, ať se vám video, doufám, že se vám video líbilo, a já se na vás budu těšit u dalšího videa, Belou se s vámi loučí, ahoj.